Lidi, já už teď si sedím doma na prdeli, jo, měla jsem tady přichystaný guláš s houskovýma knedlíkama od mámy, ale to Miláno, ani nevím, jak se to skloňuje. To byl tak spontánní výlet. Mám pocit, že jsem tam byla 14 dní, ale víte co? Co ještě ten výsměch? Já se tam vracím ve středu, a tak to si povíme potom, jo? Zase, jo? Já tam reálně, že letím ve středu. No, tyhle ty záběry jsou ze včera, ne? Není to nějaký zpátky do minulosti. Takhle to vypadalo prostě včera v Miláně, bylo tam asi 17 stupňů. Tady v Praze je to trošku něco jiného. No, jelikož jsem nečekala, že tam skejsneme takhle dlouho, tak jsem sebou neměla ani tolik oblečení. I když teda kalhotek jsem měla vždycky hodně, jo? To mám prostě dvojnásobek toho těch dní, co bychom tam jako měli bejt, ale stejně jsem se musela prostě přepírat, protože já si prostě beru 2 nový kalhotky denně, to neřešte. Prostě jakmile se umyju, tak musím se celá prostě jako očistit tohle, to vyčistit zuby. To už asi hodně navíc, co? Ale prostě jako měňte si prosím spodní prádlo. Já doufám, že se ho měníte aspoň každý den, protože jsou lidi, co ne. Takže jsem byla v Ray-Banu, chtěla jsem si koupit nějaký jako sluneční brejle, ale nic mi tam úplně tak jako nesedlo. Aktuálně mi nejvíc na můj ksicht prostě sedějí ty Miu brejle, takže u toho zůstanu. Ale Ježiš. Lidi, já jsem si myslela, jak jsem zabila. Já jsem si úplně v hlavě vymyslela nějaký outfit, že jsem tam viděla tu jako koženou bundu a bílý prostě kalhoty. Lidi, to je celý špatně. Ta bunda teda byla kožená, k tomu jsem si čuchala, to bylo prostě jako z pravý kůže. Ty vole, cítila jsem z toho zvíře až sem normálně. Ty džíny velký zlo, jakože krátký, a myslela jsem si, že jsem strašně zabila, že si k tomu dám takovouhle kabelku a takový krop, to vypadala jsem šíleně. Tady už jsem byla v druhém patře, protože v té Zaře tam mají asi 3 patra, úplně toho mají mnohem víc. Tak říkám, dám šanci dalším, prostě kalhotům. To, co bylo, to nebylo nic hezkýho, to tílko, to jsem si vzala. A tohle jsou džíny, které už jsem si koupila, jelikož mi na ně přišlo strašně moc dotazů. Vy se prostě jako po dlouhý době ptáte, co odkaď mám, jelikož dlouho jsem asi si nic nekupovala, ukázala jsem vám nic nového, takže tyhle ty džíny jsou ze Zary. Velikost jsem si vzala asi 32 nebo 34, protože mám teď prostě nějak míň kilo. A tahle ta bundička vypadala jak do deště, hezká, roztomilá, ale úplně se to asi nehodilo a koupila jsem si takovou pláštěnku červenou, jestli si pamatujete. A ta bunda, ta je taky ze Zary, jo. Takže já mám ráda tyhle ty bundičky. U nás doma najdete milion, ježiš, tady jsem chtěla dát šanci dalším těm bílým kalhotům, ty vole, to nevím, těm jaký mám jean styles. To bylo, jak kdybych měla džíny prostě ze základky. Všechno bylo špatně. Jo, bylo tam strašný vedro, úplně jsem se potila, naštěstí tam mají tyhle si samoobslužní poklady, takže jsem byla jako rychle pryč. A tady Ondra, ten si byl taky nakoupit, ta Zara je vedle a my jsme si prostě koupili stejný matching bundičky skoro. On měl prostě tu bundu jenom v modrý a koupili si tady, mi ukázal nějaký tričko, že bylo jako dražší, ale že se mu zdála, že to byla jako lepší kvalita. No a jelikož jsme ráno snídali, měli jsme nějaký jako croissanty na pokoji a tak bylo tak hezky, že ještě jsme si pak chtěli dát nějaký jídlo. Já tady prostě nějak moc teď nejím, ale tohle je naše klasika, to děláme i v Losterce, oliváč, sůl, pepř, dáte tam parmazán a prostě ujíte se pečivem, že pak nesežerete vůbec nic. Ondra, klasika, Aperol Spritz, já pěkně količku, pak tam na nás už to sluníčko jako nesvítilo, ale i tak prostě bylo furt krásně, to vidíte. Jinak ty moje vlasy, to je velký freestyle, jakože nesmím to dělat, jo, víte, co se stalo? To, že si prostě nevyfoukám vlasy a takhle mi uschnou, jo, takže já jsem normálně ovečka. Ondra si dal nějaký špagety s nějakýma mořskýma plodama, tady mi to dával ochutnat, no, jak uvidíte na mým ksichtě za 3, 2, 1, teď, že to prostě nebylo ono. Úplně jsem cítila ty mořský příšery, nechutný, huba se mi z toho převracela, takže jsem to zapila kolou a já si vždycky tak jako klasicky dávám teď nějaký vždycky pestogenové, to mám jako nejradši tyhle ty zelený, ale to pesto není všude dobrý a tady jsem čekala, že bude dobrý, nebylo. Když jsme měli něco pokoupeno, pak jsme se jako najedli, došli jsme pak jako na hotel, na ubytování, já jsem si znova musela umýt vlasy, protože s tím se nedalo nic dělat a rozhodla jsem se, že ještě takhle střihnu tu ofinu. Jak vidíte, už jsem jako hodně dlouhá, mě vlasy prostě rostou, jo. Já si to moc neuvědomuju, ale jako jo, protože já to mám měsíc ostříhaný tu ofinu a koukejte, jak už je dlouhá, takhle do očí jsem to neměla, ale tak řekla jsem si, že to jako vyfoukám, že prostě si pak ty vlasy vyžehlím. A mě neptejte se, jako jestli jste viděli prostě vlog s Pece pod Sněžkou, tak víte, že já sebou tahám opravdu vše a vyplácí se to, jo, měla jsem sebou fen, ten vozím vždycky, měla jsem sebou žehličku a tady už jsem se malovala. Tady teď akorát vám ukazuju, že já si po krému hned dávám ten můj nejoblíbenější bronzer od Too Faced, jako best of the best, nic lepšího jako neseženete. A pak si dávám takhle hodně korektorů, kterým jakoby ten dám na místa, kde jsem si nedala ten bronzer, pak používám jiný korektor pod oči. Jsem taková jakoby hodně bílá, ale vlastně ten ksicht sedí mi prostě k tělu, protože ještě doteď jsem si dělala jakože hodně tmavý ksicht a fakt to nesedělo. Sice jsem bílá, ty vole, jak mrtvola, můj nejoblíbenější bronzer od NARS 04 Laguna, vole, umím to nazpaměť, akorát se mi při cestě jsem rozbil. A pak Huda Beauty zapejkací pudr, tohle je nejlepší krok, který můžete udělat. Úplně krásně vyhladíte ten bronzer, zvednete tu tvář, prostě úplně takový lift efekt. Pěkně to všechno
za pudru a pak dělám teď jakoby novinku, teď si zase nedělám takovou tu linku tím stínem, ale prostě vezmu ten bronzer a dám si to takhle jakoby na víčka, aby byly taky trošku takový víc jako barevný, logicky a dávám si už jenom gel na obočí, ale to už delší dobu a já jsem si myslela, že mám strašně nevýrazný obočí a docela tam to obočí mám. No a pak ten bronzíček dávám i na nos, jo, já nekontroluji, já ho spíš jen tak jako zabarvuju, abych prostě tam nějakou barvu. Natáčím kleštičkama, ale používám i sérum na řasy od Nanolash a chodím k Barče do Longstreet Cosmetology na laminaci řas, ale už jsem tam dlouho nebyla, tak jsem se chtěla trošku ještě to natočit. Pak klasika, dát si náušnice, všechno možný. Doporučuji vám tenhle ten deodorant, já si musím zkontrolovat, jestli nesmrdím, jsem prostě posedla. Dáv a tohle to Borotalco Mini je skvělý. Miluju mini produkty, prostě, že to můžete takhle tahat všude možně a vejde se to i prostě do kabelky. Tady už jsem si vzala ty nový džíny, který prostě, já zase říkám, prostě měla bych se nafackovat. Já vím, že spousta lidem se modrá, jako tahle tmavě modrá džínovina nelíbí, ale mně se to nějak líbí, docela se to vrací jako do kurzu. Pak tohle to tílko, který já prostě nosím bez podprsenky, dřív jsem byla strašně insecure, jakože mám prostě prsa a že bradavky a takový, jakože uchylové budou vždycky, ale jako tohle je prostě přirozený, jako já, co mám dělat, jako po tohle si vzít podprsenku, jak by to vypadalo? No nevypadalo by to hezky, já nemám žádnou nějakou jako neviditelnou, takže jsem se s tím naučila dřív, ale jenom vám chtěla říct, že dřív jsem byla strašně jako, ježiš, nesmím by vidět bradavky, pane, protože to jsou to prsa a já se z těch debutů tady neposedu. Dala jsem si tu červenou bundu, miluju a tady, jo, tak Ofina, normálně Dany z pomády, jo, jakože vůbec jsem od toho neměla daleko, tak jsem to pak nějak se snažila, ty vole, rozčesat, ale říkám vám, na údržbu je to něco šíleného, ale docela jsem se v tom cítila. Jsem si tu Ofinu dělala za celou dobu třeba tak 3x, 4x a cítila jsem se v tom. Vzala jsem si kabelku, zbalila, ta je dobrá, že se dá jakoby utáhnout i jinak, takže jsem si ji hodila jenom takhle přes a mega jsem se cítila. Takže takový holčičí get ready with me, taková chvíle, bavilo mě to s váma a já jsem pak utíkala.